blbě, že nemám ani tušku. Ožrano, jeden ožraný! A běž dál lidi, ty hňupe. Ty myslíš, já jsem nějaký hňup, ty hňupe. Ty první světová skupino, dej tam asi panky, makat. Jak dělá, co dělá, ona dělá, co jsem měl dělat? Nechňa! Dal nějaké formality. Díky svobody. Tady driskuješ, člověče, to si nezvykáš. Kojlík. Repete. Kojlík. Neříkaj, děláš machra. Kdo dělá machra? Tak pánové, už toho mám dost. Tak já jsem celý tata. Řeči mu nosu. Protože já jsem milionář. Já jsem milionář. Prosím tě, ty se mnou jednáš, jako bych byla tvůj majetek. No demokraciu, ne? Napísá, jo, tě vymění. Ne, já už nebudu. Kurva, nemám koně, nemám rádiovku. 10 dní se nevodí. Doktore, jedem! Kurva. Repete. Kurva. Pojď se ožrát. To se chci. Mraveneci, jak se pěkně procházají. Vy jste doktorka? Však vašu p***ču jsem také neviděl a věřím, že ju máte. Napísá. Pojď hovorí, že tě nechci. Slyšeš to? Ty macerka. Na mě nevytlažuj to tvé jazyčisko. Kurva, já ji mám rád. Přece, zapásovek. Nejsou blbý, se nepodepsání nedostane, odstavej. To vás pošlo do říci a bude. Kde se tady můžu vychcat? Pojď se ožrát. Já nepustím, co nepustím, mosí. Je to možné? Kurvy šikmouky. Svině to prase. Boži, nedýchajte! Kuň vlastní hlas! To zase měl být slasný. Prosím vás, nemáte něco v pití? Já mám takový hlad, že nemám s kým spát. Vyřídím se Japoncom, žádnou firmu neprodávám. Když se naseru, že jim vyprodávají ty. To je nápad, kolotočku ty! Zrejka to vrátila! Pojďte, to s lidem chtěli dělat. 10 dní se nevodí. To zase měl být slasný. To je demokraciu, ne? Kapitalisto! Říkáš kapitalisto, ty hovne! Kurva, hoši, to tak! To děláme.